Jo. To je největší smína ten krtek, to je na hovno. Krtek je na hovno, no. To udělá krustu, to zatvrdne prostě a hotovo. No jestli do toho někdo předtím nasypal krtka a zalil to malým množstvím horké vody, tak to tam udělalo krustu. Takže já donesu do těsa a pustíme se prostě tadyma, protože tady, když nevíme kam to vede, výhoda je, že tady nemusím dávat aspoň chráničku, tady je to jedno, tady je prostoru dost. Tak to bude o to rychlejší. 16 mm spirálu, já toho mám, já mám nějakých 16 nebo 17 metrů toho, tak to snad doufám, že se někam dostaneme. No. Problém by byl, kdyby tam byl fakt ten krtek a bylo to spečený do jedné velké gule. S tím jsem se taky setkal, to je nasekání. Jo. Pokud je to dál, tak je to nasekání. Protože vy vlastně hydroxid rozpustíte. Hydroxid se dá vytáhnout jedině takovým způsobem, že z toho vytáhnete tu vodu, buď vysavačem nebo něčím, a musíte k němu dostat horkou vodu, abyste ho rozpustil, pak vám odteče. Já jsem třeba takhle u pána, on si čistil v kuchyni vlastně dřez a nasypal tam hydroxid a zalil to malým množstvím vody. To účko, ten sifon, ten byl kompletně plný hydroxidu. Já jsem to zkoušel navrtat, říkám, no nic, tak zkusíme prostě horkou vodu, doufám, že se to neroztaví, ale tam to bylo jedno. On to měl ještě i částečně v potrubí. Tak nakonec se mě to teda opravdu povedlo, dali jsme to do kydlu, zalili jsme to vařící vodou, ten hydroxid se v tom normálně rozpustil, odtekl pryč, já jsem si skládal sifon dohromady, nalili jsme do celého sifonu vřelou vodu, ono to proteklo dál, rozpustilo to a bylo to dobré, že to bylo potrubí, kde to bylo na začátku a bylo to bez vody. No. Když tam máte vodu, tak vás tu horkou vodu k tomu nepustí, vy musíte prvně odsát něčím, abyste ho vytáhl ven. A pak teprve k tomu něčím dostat horkou vodou. Víte, jak je to s horkou vodou, že? To se opaříte hned přes 3 chtyřek nějaký nalívání, to je prostě katastrofa. Nic, já jdu pro toho roťasa, zkusíme to tam. Zkusíme to, Dobrý. Jak to vypadá? Zatím nějak, chystáme se, ale jako nevíme, kam to vede, není tady žádný servisní vstup někde na druhé straně, ani tam, ani tady, takže... Jedině z venku z kanálu, kanál. Ne, to vůbec, to nepřipadá v úvahu, to se bude rozvětovat jak vánoční stromek, že jo, to jako... Můžu jedině tady odsud, a prostě z téhleté strany a doufám, že, říkal jsem kolegovi, že doufám, že co je dole vlastně, takže je to připojený po tuhle, že to není téčko, protože jsou dva směry, kam to může vést. Buď to vede jako k odtoku, kam mají odtíkat ty splašky pryč, anebo to může vést na druhou stranu k těm umyvadlům, že jo. A tam to třeba nebude odtíkat. Já nevím, kam ten odtok je, jestli tam nebo tam, ale jedna strana je slepá, jedna strana je správná. Pokud je dole téčko, takhle vlastně tékus, mě to narazí dolů a vždycky se mě to stočí na tu špatnou stranu, tak nebudu schopen vám to vyčistit. A už jsem viděl ledacos, takže kdyby tam bylo dole téčko, nebyl bych překvapený. Většinou se to nebo správně by to mělo být napojený, takže vlastně to napojíte pod úhlem. Jasně. Aby to vždycky šlo, jak vánoční stromek, jak po větvích, jo? Že prostě vždycky, když vylezete, tak si jdete do toho správně. Ale. Přesně tak, ale. Tak. Nic, tak to zatím zkusíme asi klasickým tím vrtákem. No uvidí se, na co narazíme. Já jsem vlastně musel jistě se sekl někde na začátku, že? Tak to vezmu přesto. Už tam to tady teče. Plný vody to je, no. Tak. Mi to půjde dovnitř, no. Ale i když se to tam snažím našroubovat, tak se tomu teda moc nechce. To tady vytíkalo. No tak je tady malým čelučkem, jo. Teď jde o to, jestli jsem do toho jenom pichl díru, odtíká to nebo to neodtíká? Jestli
jsem do toho jenom píchl díru, protože tam může být močovina a to je plný, že jo, to potrubí. A ten vrták vlastně projede, píchne do toho jenom díru a nazdar. Já mám ještě řetězí, vlastně ohebnou řídel, tu tam pouštět nebudu, tady přes ten ohybné, to by se taky mohlo stát, že by se mohlo řetězy by tam zůstaly, no. Já spíš tam zkusím, já mám tady řetězy i na toho doťase, tak tam zkusím narvat ty řetězy tady tyhle, jestli mě to projde, ale nemyslím si. Spíš nějaký lopatkový vrták nebo něco menšího. Já to vytáhnu zpátky, minimálně teď to otíká přes tu pružinu. Ta pružina prošla přes nějakou ucpávku a ona vlastně jak je dutá, tak to může protéct přes tu pružinu, že jo? Vlastně níckem tady tohohle, místo toho jádra. Jo, takže to proteče přes to. Já to vytáhnu ven, uvidíme, jestli budeme mít na konci nějaký vzorek. A podle toho se budeme pohybovat dál, no. Myslím si, že v tom potrubí je pořád voda. Jo? Jako je pravda, že já tady mám usazený bordel, nečistoty, které jsou vevnitř, ona to tu vodu zadržuje, to je pravda, ale já vždycky chytnu ten váš šroubovák, já vás poprosím, dejte to někde bokem, ať potom nesahám, děkuju. Já to mám totiž taky černý a zkusíme jiný nástavec. Uvidíme za chviličku, no. Smrdí z toho močovina, což je pochopitelný, když jsme na pisoárech, ale nic jiného z toho necítím. Je to tam asi neprojde, to je v prdeli. No, to už může vidět. To nevěřím tomu, že to tam projde. Vidlo tam taky asi nenaru. Ještě bych mohl zkusit. Prvně asi radši vezmu. Pojďme. Tyhle, to není můj jiný. Fakt. Křížový vrták. No tyjo. Poprosím, pusťte mě trochu vodu v umývadle. Teče. To teče pořád? Aha, tak to je super. Tak pak se nedivím, že jsem odsud vytáhl tu vodu, já jsem na to umývadlo úplně zapomněl. Máte do umývadla špunt? Ne. Jo, mám. Proč? Abychom ho mohli zacpat a napustit ho plný vody. A pustit to do toho odpadu. Takže ho mám napustit plný vody, no? Jasný. To, který neodtíká, nebo... Zatím mě ale ještě nechte puštěnou vodu dovnitř, prosím. Z jednoho umývadla. Tak, já to zatím ještě nebudu balit. Prvně to vyzkoušíme. Můžu? Jo, on je pod tím kýbl, můžete. No, Tady nic nevytíká. to je super. Tady jiné cvrko. A tady to krásně odtíká. No, to mi zůstalo plný víc. To bylo tam v tom místě, jak jsem říkal. A to nám ještě do toho teče voda tady. Tak super, no. Hotovo. Močovina. Nejspíš močovina.